Abubakar je sirotek, téměř celý život prožil na ulici. Jeho rodinu vyvraždili během rwandské genocidy. Podobný příběh má za sebou téměř každý člen rwandského souboru. Ve skupině akrobatů jsou kromě válečných sirotků i děti ze sociálně slabých rodin. I am here with my team and the team is finding their dreams coming true. This is the thing that we wished before from long time ago. Představení vypráví i příběh hadího muže, 21letého Justina, který má 4 sourozence. Jeho matka se živila tím, že z Rwandy do Konga přenášela na hlavě uhlí. V prosinci se ale jednoho dne nevrátila domů. Zmizela. A bráchové nejstarší vědí, že ta máma je mrtvá, že už se nikdy nevrátí a těch 5 sourozenců žije sami v jednom takovém baráčku hliněným, ale doufají furt v to, že třeba ten Justin skrze to svoje cirkusové umění pomůže nejen té rodině, ale ještě dalším dětem. Takže tam zrovna tohle byl jeden z nejsilnějších momentů. Místo trampolíny kolo od traktoru. Představení, které se připravovalo 2 roky, vznikalo v Praze i přímo ve Rwandě, kam Rostislav Novák odjel na 11 dní letos na jaře. Představení uvedou oba soubory v Praze 7krát. Český cirklák Putika by ale rwandské akrobaty a tanečníky podporoval rád i nadále. My bychom chtěli jim zařídit koupit trampolíny tam, aby se dovezla z Evropy do Rwandy. Chceme tam poslat trenéra, který třeba s nima bude na té trampolíně trénovat. O celém projektu vzniká i dokumentární film. Příští rok by se měl objevit v kinech. Pavla Sedliská, Česká televize.